Ahoj, tady Ražnýš, já vás zdravím, vítám vás u Dreamy Dreamy, kde bychom se měli podívat na to, co se událo ve snech a jak se vlastně ke svým snům postavit. Abych pravdu řekl, chvilinku jsem tady seděl a v tichu si tak jako rozjímal, ale nepřišlo mi tradičně do té chvíle nic. Možná, že to má přijít až tady, až teď, v tuhle tu chvíli. Co byste asi tak měli vědět ke svým snům. Když se ohlednu teď za uplynulými dny, tak tam vnímám to, že se hodně odehrálo v těch snech, že v poslední dobou chodili sny víceméně dějové, a chodili hodně sny, které těch dějů obsahovaly tolik, že Přehlušili možnost to jakýmkoliv možným způsobem interpretovat. Je to jako když se roztrhnou mraky a padají trakaře. Že jsou určitá životní období, kdy se nám sny zdají, a pak jsou období, kdy se nám sny nezdají, nebo si je alespoň tak nějak nepamatujeme. A mně chodí teď pohovořit o tom, když sny padají jako trakaře. Jeden za druhým. Přičemž každý ten sen obsahuje velké množství informací. A když se snažíte ten sen popsat, převyprávět ho, tak vlastně byste potřebovali ještě týden na to, abyste s tím vlastně pobyli, abyste to všechno, co vám v tom snu přišlo nějakým způsobem zpracovali, abyste se vlastně rozhlédli v tom svém životě a podívali se na tu symboliku toho snu a aplikovali a nějakou věc do toho praktického života, aby se něco změnilo. A mně chodí, že ten důvod, proč někdy věci prší, takhle moc, je v tom, že my potřebujeme prožít něco jako takovou paralýzu, kdy vlastně vzdáme tu naši snahu něco analyzovat a že vlastně přijmeme obsah těch snů tak, jak byly řečeny, aniž bychom z toho něco vyvozovali. Ale tím, že vlastně hm, ty sny byly silné a snadno zapamatovatelné, tak vlastně zůstávají v mém vědomí. A teprve až když se nějaké věci v tom životě dějí, tak mám pro ty věci určité vysvětlení. Takže se vám v určité fázi života může zdát, že stojíte na lyžích, na skokanském můstku a chystáte se k tomu spustit se a Rozjet se a udělat nějaký ten pěkný skok na ližích. A v tom snu je to velmi živé, je to hodně naplněné tou emocí toho očekávání a zároveň strachu. A vy se probudíte a řeknete si: Ty ale v mém životě teď není nic, co by odpovídalo tomu, že právě tohle to prožívám. Samozřejmě důvodů, proč se vám ten sen zdá, může být několik. Může to být to, že ve vašem životě něco chybí, a pak sny fungují jako taková suplementace. Je to jako kdyby jste vlastně v podobě snů přijímali vitamíny, duchovní vitamíny, které oživují váš život, který byste možná jinak označili za fádní, nebo uh, nudný, nebo bez barvy, anebo byste to duchovně pojali a řekli byste že žiju velmi skromný a pokorný život. Pak všechny ty sny vlastně, které prší, jsou takovými zážitky, které prožíváte v nějakém paralelním vesmíru a které obohacují váš život o to, co Třeba nemůžete v tu danou chvíli udělat. Možná právě jako já žijete v nějakém menším městě, možná jako já děláte nějakou a, obyčejnou činnost. Váš život není a, o nějakých velkých přetřesech, nebo velkých výjezdech, nebo a, nějakých velkých změnách. No a pak vám ze zhora pošlou sérii snů, ve kterých prožijete neuvěřitelné zážitky, pomalu jako átrej v nekonečném příběhu. Tak díky za takové sny, že mě vlastně zvou do nějakého dobrodružství. To může být jeden důvod, nebo jeden. Ano, jeden důvod, proč se vám ty sny zdají. Samozřejmě, když se ve vašem životě nic neděje a vám tam ty sny naprší a utkví vám v paměti právě proto, že jsou tak silné, tak vlastně. Je to pro vás i taková určitá pomůcka, nebo může být určitá pomůcka do nadcházejících měsíců. Až se věci začnou dít, tak vám vlastně tadyhle poběží, uh -huh, tohle se mi zdálo, aha, tady to s tím souvisí, ale jsem v klidu, protože to krupobytí v podobě těch snů, které přišlo, vlastně odvyprávělo jakýsi dlouhý příběh. A následky, příčiny a vám to už vlastně vnitřně dává smysl, což vám dává klid do těch situací, které potom přichází. To je podle mě ten druhý případ. Ale obvykle tyhle ty sny, když přichází to krupobytí, jsou prošpikované ještě takovými odbočkami, takovými vedlejšími příběhy o konkrétních lidech, o konkrétních situacích. Nad kterými vy můžete přemýšlet, nemusíte z nich nic vyvozovat pro ten svůj život, ale může vám to dát zase vysvětlení, proč jsou vaše vztahy takové, jaké jsou, nebo co by bylo možná fajn, kdybyste změnili nebo udělali. Může se vám třeba ve snu objevovat člověk, kterého jste neviděli pět let a možná je to už znamení, abyste si za tím člověkem vyjeli, abyste za ním udělali nějakou návštěvu. Možná, že vám ve snu přichází nějaká známá osobnost, které se, já nevím, opíráte třeba o rameno a je to pro vás znamení, že ta osoba pro vás představuje jakýsi idol a máte do svého života vnést víc kvalit z téhle té osoby. Možná, že na ně něco obdivujete a potřebujete to dát do praxe. Pak jsou samozřejmě ale i do toho přimíchané další věci, které se vztahují k tomu aktuálně, co se teď děje. I když to nemusí být nějak velkolepé, může to být, že máte položenou do placu otázku, kterou chcete vyřešit, tak si tak na ní během dne třeba občas jako zauvažujete, nebo si říkáte, no, to by mě zajímalo, jak to v tom životě budu dělat. A v tom snu se pak objeví nějaká souvislost, která vás může vtáhnout do a, nějakého osobního procesu. To znamená, ten sen je potom pro vás nějakým způsobem očistný. Můžete cítit, že je to třeba smutné, a, to, co ten sen vyjevil, a že vlastně ten aspekt, na kterým vy uvažujete, neobsahuje to štěstí, které tam vlastně předpokládáte. Ale ten smutek je taky hodně důležitý prožít. Tak možná ten sen potom chce, abyste se uměli položit i do svého stínu nebo do svých stíní stránek. Chodí mi říct, že některé sny mohou být hodně vášnivé, mohou být o vašich řekněme, tajných představách, které si Nedovolujete prožít, a možná byste mohli si dovolit prožít. <kým> Takže když se si, když si nad tím zamyslíte, když se zamyslíte nad tím, kolik snů se vám v tom <krupobytí>, krupobytí zdá a co všechno vlastně to obsahuje za informace, tak když se nad tím zamyslíte, tak vlastně zjistíte, že skutečně jediné to, co můžete udělat, je, že vzdáte tu analýzu toho snu. Protože ty analýzy vás k ničemu nevedou. Vy potřebujete naopak vyprázdnit svůj šálek. Je to jako kdybyste měli šálek čaje, do kterého pořád ten čaj přiléváte a pořád máte nějaké vnitřní otázky. A vy vlastně potřebujete říct: Stop, už nepřilívej žádnou další otázku, protože to by znamenalo, že ten šálek přeteče. Někdy je potřeba se zastavit a přestat klást otázky. Takže až přijde vaše snové krupobytí, tak zkuste jenom být jako větvička ve větru. Mějte se krásně a uvidíme se příště. Je to krásný pocit vědět, že někdo oceňuje mou práci. Jsem hluboce vděčný za podporu, která se mi dostává od mých trvalých patronů. Děkuji vám pěkně a přeju, aby i někdy vás podpořil ten, kdo bude mít rád vás stejně jako vy mě. Mnohokrát děkuji ještě jednou.